Hezký den, sběratelé, milovníci filmu, milovníci grafiky. Máme tady pro vás první další video, který pro vás budeme točit z e-shopu plakatu.cz. A dneska se podíváme na A3 formáty u filmových plakátů. Je to jeden z nejoblíbenějších formátů, hlavně proto, že se dá dobře rámovat, jednoduše vystavovat na zeď, dá se jich vystavit hodně a jsou často velmi dobře zachovalí, protože v těch kinech se nepřekládali, většinou byly takhle pěkně v kuse položený v nějakých složkách, takže ty překlady v půlce, na který se často ptáte u těch originálních plakátů, dobových z kin, protože jiný neprodáváme, tak ty překlady tam nejsou a ty stavy u těch A3 jsou velmi dobrý. Projdeme tady nějaký krásný kusy, který jsem vybral a u každého si řekneme nějakou zajímavost. Tak já to dám tady takhle na bok. Pojedeme pěkně po jednom. Takže první jsem tady vybral vlastně současný plakát ze současné doby, tenkrát v Hollywoodu, ani teďka nevím, jaký je to rok, 2018 možná. Ten jsem vybral proto, abych ukázal, že i tady tyhle novější plakáty na plakatu.cz můžete sehnat. Snažíme se to trošku kurátorovat, aby tam byly nějaký zajímavější filmy, což tenkrát v Hollywoodu a Tarantina určitě je, ale mám teďka pocit, že tenhle máme jenom v soukromé sbírce a na e-shopu není, nejsem si jistý, můžete se mrknout. Co tady chci ukázat je, že ten stav je naprosto skvělý. Vidíte žádný překlad nic, což u těch nových plakátů takhle většinou bývá. A vidíte, že ty nové plakáty jsou často dělaný na takovýhle lesklej papír, ono to bude vidět. Takže to je takový typický poznávací znak u těch nových plakátů. Máme tady tyhle nový na e-shopu, i když, jak říkám, nespecializujeme se na ně, spíš nás zajímají ty starší plakáty. A tady máme jednoho z představitelů, slavný oscarový film Přelet nad kukačím hnízdem, Miloš Forman. Tenhle film je zajímavý v tom, respektive ten plakát, že teďka to nevím úplně přesně z hlavy, ale mám pocit, že tenhle plakát je z roku 92, i když ten film je samozřejmě starší. A je to proto, že u nás byl uvedený právě až po revoluci, takže on se tváří jakoby staře ten plakát, ale vlastně je ze začátku 90. let. Na e-shopu je teďka k prodeji, pokud se nepletu, pár kusů a ten rok je tam i přesně napsaný, takže se klidně zase podívejte plakatu.cz, vyhledejte si ten plakát. Jinak je úplně v super stavu, máme víc kusů ve skvělém stavu, žádný přehyb. Podíváme se ještě z druhé strany, protože někdy ty plakáty z druhé strany starý mývají nějaké poznámky třeba tuškou, co si v těch kinech psali, ale tady vidíme, že tam nic není a je vidět, že je to krásně takový matnější papír. Super stav, krásný plakát. Tady jsem vybral zase takovou zajímavost, aby jsme si řekli zase něco o jiném druhu plakátů. Je spoustu plakátů, které vlastně jsou vyvedeny jenom textově, je jich poměrně málo, ale tady tohle je jeden z nich, je to rok 79. Dělal to pan Beneš, s kterým si můžete přečíst rozhovor na našem blogu. A je to taky krásný vhled do toho, jak to s těma plakátama fungovalo, dozvíte se tam nějaký zákulisní informace. Zase nejsem si úplně jistý, myslím, že tenhle na prodej nemáme na e-shopu. Tady i dokonce vidět a nevím, jestli je to v rámci grafiky, ale myslím, že ne. Že tady jsou nějaký modrý jakoby od nějaké fixky a vidíme, že tady je i přehyb teda na tomhle. Takže trošku horší stav, ale ty přehyby z mýho pohledu sběratelského nevadí, ono to dodává nějakou autentičnost. Někdo zase chce perfektní stav, záleží, jak to kdo má. Další nádherný plakát. Saudek, jeden z nejžádanějších autorů, co se týče filmových plakátů. Tady tenhle plakát já mám hrozně rád osobně a je teda v horším stavu. Je vidět, že je pokrčený. Myslím, že na prodej máme na e-shopu nějakou verzi. Tady je to i vidět. Tady bych ještě ukázal jednu zajímavost. Já tomu sice říkám A3 plakáty, ale ono se to často velmi liší. Já vlastně úplně nevím přesně, proč to tak je, ale když si položíme na sebe tyhle dva kusy, tak vidíte, že ten rozdíl ve velikosti tam je. Ono někdy ty A3 se skoro až blíží A4, zároveň někdy ty formáty jsou jako výrazně větší než A3, to něco mezi A3 a A2. Je to zajímavé s těma plakátama. Ty velikosti jsou fakt... málo kdy je to pravá A3. My máme na e-shopu výzvu, klidně nám napište, když vyloženě potřebujete A3 třeba kvůli rámu,
tak nám klidně napište dotaz ke konkrétnímu plakátu a my vám to přesně přeměříme. Další nádherný starý plakát, originální, 68 Taisik. Naprosto nádherná grafika, to je úplně dokonalý. Tady vidíme dokonce, že to bylo prapůvodně přeložený na 2x. Ale z té druhé strany myslím, že to jakoby zaniká krásně. Proč jsem vybral tady tenhle plakát? Abych vám na tom ukázal ještě jednu zajímavou věc, která u těch velmi starých plakátů je často. A to jsou tady tyhle razítka. Tady vidíte mládeži nepřístupno. Tady je sobota, neděle, nějaký data, hodiny, příplatek koruna. A jsou to vlastně informace, které tam kina dávaly ohledně toho promítání. Je to velmi častý, buď se to řešilo razítkama, anebo se to řešilo často tak, že tady nahoru nebo tady dolů se přilepil papírový pás a někdo to lepil přímo nějaký papírek i na ty plakáty. Ale myslím si, že ty razítka jsou taky nejdecentnější řešení a často to vlastně i nějak zapadá do toho designu, že si skoro toho ani nevšimnete často. Další, řekl bych, naprosto legendární plakát. Ptáci psycho Alfred Hitchcock, Ziegler, grafika. Tady máme trošku skrčený rožek, vidím. Tenhle plakát je zajímavý tím, že je to zase taková unikátnost, že je to vlastně jeden plakát na 2 filmy. Jo? Není to úplně tradiční. Tady tohle je takový, řekl bych, nejznámější představitel z těch plakátů, který takhle ukazuje 2 filmy. Zase bohužel přehyb, ale jinak super stav. Velmi vzácný plakát, ceněný. Myslím, že na e-shopu ho nemáme v tuhle chvíli na prodej. Tady zase pro zajímavost ukazuju jeden z těch plakátů, který je hodně malej, takže tady máme ten modrý samet, řekl bych, taková fakt jako pravá A3. Když na to dáme tady tenhle, hudba kolonát, tak je to výrazně menší. Takže zase pro zajímavost ukazuju, jak ty formáty se můžou lišit. A tady máme modrý samet. Na tomhle zase chci ukázat, je to novější plakát, zase z roku 91 od Vlacha. A tady chci ukázat, že často ten tisk u některých plakátů může být velmi nekvalitní. Tady se podívejte, jak ten font, jak to písmo, nevím, jestli to bude vidět. Je takový rozmazaný, vlastně škaredý. I ten modrý samet je takovej nezaostřený, řekl bych. Ale zase, je to autentický a myslím si, že těm plakátům to vůbec nemusí vadit. Velmi zajímavý. Sledujte náš kanál, budeme dělat takovýhle zajímavý videa. Tohle byl jenom takový úvod, ať si ukážeme něco obecně o těch A3. Pokud vás plakáty zajímají originální, dobový, žádný kopie, žádný reprinty, jak najdete někde v obchodech nebo v jiných e-shopech, ale fakt unikátní kusy, často to máme na prodej jenom v jednom kusu, některý ani na prodej nemáme, což byl případ některých těch, co jsem tady ukazoval. Sledujte nás, pište do komentářů, co by vás zajímalo ohledně plakátu. No a u příštího videa z plakátu.cz se budeme zase těšit. Naschle.